Co si myslíš o vesmíru? Že je velký. A víš, co tím myslím vesmír? Řekla bych, že jo. Universe? Jsi 100% jistá? Já myslím, že jo. Vidím velice spokojená zákaznice, která v našem hypermarketu Universe nakupuje pravidelně a s radostí. Názor na vesmírné nakupování. Nevím, co to je. Nevíte, co je vesmírné nakupování? Nevím. Víte, co je Universe? To vím. A co to přesně je? Dá se vesmír, ne? Vesmír. Myslíte vesmír jako náš vesmír? Celkově, všecko do vesmíru. Tak, tento pán absolutně netuší, o co jde. Je to škoda. Ochuzuje se tak o velice silné prožitky z nakupování v našem hypermarketu Universe. Táta se to je. Universe, naštípte vesmír za nejnižší ceny.